Dává se dál. Kenway neohroženě bere sud se střelným prachem. Kdyby ho tady někdo zastřelil, vyletí do povzduchu. Kurva, zemřiče. Přesně tak. Ha, jak se opřel o ten... Oh, a to jsem teď ještě neviděl, ale tuhle animaci. A musíš tam letět, Kenway. Tak. Mrtě, drž si dech. A, já jsem se píchnul. To dostal. Takovou hetku do slova. Ty se mi směješ, ty debenta, ne? To na prd, že? Interakce a pískání je to samé. Jakože nepotřebuješ, když máš jiný blade. Jo, takhle. Věř mi, ten nůž by jsem si teď přál. Ne, ale mě chybí, že když jsem pirát, tak nemám prostě nůž. Ty vole. Nezasekuj se. Možná proto jsem se k těm asasinům nechtěl přidat, ne? Jsou to kokotí, ne? Mají byli mise, ne? Hlavně potichu, že? To si piča, ne? Jsi ho zachránil, ne? Chápete to? No tak to teda, ne? Ty budeš ve videu, ty hajzle. Kdy se to stalo? 3:20. Co stalo? Grilluje si tu? Jaký kovář to je? Spí? Já jsem ho chtěl krást a probit se ho nějak. Dobře. No tak co je? No tak, já jsi prdel? To prosím tě, ty. Porvaníku. No, se to je, počkám tady. To. No, to by taky šlo. Proplay. Trošku se ho zohořil. No tak teda, pane. A mačkám Ečko, proč? Uf. Mhm. Tak tomu říkám profíky. A je to. Čo, vy běháte furt za mnou? Počkejte tady. To jsou frérky. Tak to jsou věrný kurvy. No tak asi budeme muset trošku použít mečíky. No, díky za meč. Kam jsem ho? Tak to dobré. Takže co já tady? Myslím za ptáka. Netopír, ale že by myslel za ptáka, to teda nevidím. Můžu se skočit? Můžu. Můžu. Díky, kámo. Já jsem to vzal, to jedno. Já, to je tvoje, vem si to. Tak to je nejlepší, ne? Výborně. A až to infiltrujeme, tak budeme mít čisté vody, takže to je pecka. Počkat, co to je? Aby, vy tady nepatříte. Vy jste moji. To se mi nelíbí. Padej, a ty taky padej, ve. Tak, vypadni. Tady vůbec nemáš co dělat. Zdej se.
To je dobrý. To si musím napsat. Tak to bylo úplně boží. Naser se, zabij kámoše a třeba umřeš taky. Haha, jsi zastřelil, ne, to je škoda, když se zabrý navzájem, já bych se posral úplně, a to by. To byla silná babitka, ale. Jo, to jsou hodně ty kostky, ale. Co tu je? A tak ho nikdo nenašel nikdy z orbitu? Nebo je to nějaký bug jenom? No, je to jako bug, že? No, je to hrůza. Ubisoft, let's make things better. It's in a game.